Já jsem Dašar a dneska to bude tady z Telegramu, nebo spíš tutoriál na to, jak si do Telegramu přidat ty samolepky, nebo takzvané stickers, nebo stickery. A vlastně, k čemu to je dobrý? No, je to dobrý k tomu, že si můžete si s tím docela dobře blbnout a hlavně vypadá to docela pěkně, což je další věc. A do toho přidávání těch samolepek do toho Telegramu, tak je takovou zajímavou metodou se to dělá, ale není to tak složitý. Ukážu vám jak na to. Tak první věc, co potřebujeme, je nějaký obrázek. Potřebujeme něco, co tam chce do toho Telegramu dát. Takže například tadyhle, co si připadá do svou ikonku, mám jich tam už několik. A tím teda 4 a teďka budeme mít 5, kterou jsem dokreslil, takže si ji tam přidáme. A teďka jak na to. Takže první věc, co musíme udělat. Musíme se otevřít Telegram, to je ten program, a tady mám ten stickers. Tak, a tady máme what can this bot do, nebo jako co ten bot dělá. Máme tady několik komandů. New pack, add the sticker, delete sticker, order the sticker, start, stop, pack stats, pack top, cancel. Dobře, a teďka co to dělá? New pack, příkaz new pack vlastně nám udělá create a new sticker pack. To znamená, že vlastně my tím příkazem new pack, my vlastně tomu botovi dáme příkaz, aby vytvořil nový pack, ve kterém ty samolepky budou. Co jsem tady udělal? A on mi napsal, že je a new sticker blablabla. A tady prostě how are we going to call it? To znamená, jako jak se ten soubor má jmenovat, nebo ten pack, jak se má jmenovat. Tady jsem mu zadal, že se má jmenovat Shadle Pack, takže on napsal, že all right, blablabla, zase naší blbosti. A teďka docela důležitá věc, 512x512 pixelů a mělo by to být v PNG formátu. Ten PNG formát je takzvaný vektorův formát, což znamená, že pozadí je průhledné. Jako ono to sice jde i bez toho pozadí průhledné, jo? Jde to. Problém je, že to nevypadá pak moc pěkně. To je ten minus. Ale taky to jde. Takže by to mělo správně být v PNG formátu s průhledným pozadím. A velikost by měla být 512x512 pixelů. No, tady už ztroskotáme jen věci. Obyčejný malování, které ve Windowsu nám nepomůže, ale když to tam mrazíme, sice to resizneme, takzvaným škálováním, ale budeme mít prostě to s pozadím. Nevím, proč to nefunguje, ale prostě budeme to mít jak s pozadím. Tak, místo toho, tak použijeme takzvaný GIMP, což je ten programek, ve kterém občas dělám, je složitý jak kráva, ale dobrý, furt to funguje, takže jako pro mé pokusy to stačí. Takže abych to zopakoval. Takže dáme si ten soubor, dáme si otevřít pracovní plocha, tam kde se ten obrázek, který chceme min hrát, tam se má zobrazit. A vybereme ten obrázek, teďka mám to tady připravený. Tak ono se nám to akorát nahraje. 82,6 GB. Tak, super, máme to tady. Teďka co s tím? Tady nahoře, tak můžeme vidět, že tam máme 752x752 pixelů. Teďka co s tím? Máme to i tady dole, myslím, že to je někde. Jestli tam někde se zobrazí, ne, nezobrazuje, dobrý. No prostě tady nahoře, když se podíváte, tak máme 752x752 pixelů. Jak teďka co s tím, protože mi potřebujeme těch 512. Takže dáme obrázek, dáme škálovat a tadyhle zadáme hodnotu, velikost obrázku, kterou vlastně my chceme škálovat. To znamená, to škálování znamená, že my vlastně zkompresujeme do těch určitých pixelů, co my potřebujeme. Takže ze 752 pixelů uděláme 512. Takže sami tady samé dáme 512, dolů dáme taky 512, možná nám skočilo, ale tady napíšu znova a dáme škálovat. A ono se takhle přeškáluje a teďka si můžeme všimnout, že máme 512x512 pixelů. Takže my si to teďka vyrendrujeme, takže dáme soubor, dáme exportovat as, jako exportovat a budeme to exportovat jako Fox 1 a dáme to na pracovní plochu. Takže dáme exportovat. Teďka se na to zeptám asi blbosti, jestli tam bude. Jestli to fakt hezky chceme a tady, jo, přesně tak. Exportovat. Tak, a teďka ten GIMP můžeme zavřít. Jo, zahodí změny. Tak, a teďka tam máme TSN, a když se na to najdeme, tak tam máme rozměry 752, což je ten původní, a teďka TSN resiznutý, s tím škálováním má teďka 512. Máme PNG, je to pro jedné pozadí, má to 512, všechno splňujeme.
Tak, teďka můžeme pokračovat dál. Takže, další věc, co je. Nepoužívejte zatím ADD sticker. ADD sticker, to je ten příkaz, vlastně slouží až vlastně pro ten pack, když ho vytvoříte. Vy nejdříve musíte ten pack vytvořit, napsat, jak se jmenuje, a pak teprve přidat pomocí souboru mu poslat ten obrázek a on ho tam přidá a pak už teprve můžete používat ADD sticker. Nejdříve potřebujete nějak toho nahodit. Ten pack, protože zatím je neutrální, zatím nic nemá v sobě, takže vy mu pošlete ten soubor, on si ho vezme a už to funguje. Jo, takže třeba tadyhle jsem poslal testen jako první, protože jsem použil ta ADD sticker, ale on mi tam psal, že nemůžu to použít, protože please create one first. Jo, prostě, že musím vytvořit první obrázek, takže tady musím poslat. Takže tadyhle, jinak to se další chyba, nesmíte to poslat jako obrázek, musíte to poslat jako soubor. Jo, tady to dokonce i píše, please attach the image as a file. Uncompressed, to znamená nekomprimovaný. Tak, takže ne jako fotka. Takže mu to takhle pošlete, on píše thanks, bla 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 bla. Jo, a prostě a teďka další věc, že on se vás zeptá, jaký emoji to má představovat. Takže vy se jim vypošlete tu fotku, to je sem tu samolepku, a on se vás zeptá, jaký její emoji tomu chcete dodat. Takže já jsem třeba tadyhle, tady z toho obrázku, jak jsem dal emoji tady z toho. Jo, a on tady prostě congratulations a tady, tady mi napíše, že stickers in the pack one. To znamená, že ten sticker, co jsem mu já poslal, je přidaný do toho packu. Jo, a teďka už teprve můžu používat ADD sticker. Jo, a teďka on, vlastně jakmile ho zadám, ten příkaz ADD sticker, on se ptá, jo, choose the sticker, prostě jako vyber ten pack, který chceš, a já jsem mu zvolil, že ten Shadow Pack, což je ten můj, co jsem si já založil. Jo, a už to se takhle se celý opakuje. Jo? A pak nakonec vlastně dáte akorát jenom publish, jako publikovat, a pak vlastně vám docela zeptá, že jmenuje, co je taky důležitý. Jak chcete, aby se ta stránka jmenovala, nebo pod jakým názvem to má se hledat. Jo, tady třeba tady prostě for example, jakoby například, jo, https, telegram, blablabla, a tady hledat sticker a animals. Jo? A první věc, co jsem dělal, jak se mi napadlo, teda dobře, nebo tak jsem dal Fox, to ne, že už to bylo zabraný, jak jsem dal Shadow Fox a už mi to tady naskočilo, jo, takže vlastně, až vlastně dáte publikovat pomocí toho lomeno publish, tak on se vás zeptá, já vlastně nějakou doménu vy chcete. A jemu tam zadáte zase to jméno a on ho tam dodá. Takže my to teďka zopakujeme, takže dáme lomeno add the sticker. Tak, vybereme si ten Shadow Fox. Tak, super. A teďka on čeká na to poslání toho obrázku, takže mu ho pošleme. Takže dáme si tady plocha. Vybereme si ten obrázek, co my chceme, tady tam to nebyl, ne, jelikož to není on. To jsem taky našel, tadyhle, Fox 1. Perfekt. A pošleme send as a file. Pošleme jako soubor. Poslat. Tak. A teďka vlastně musíme poslat emoji, který to má představovat. Takže tady z toho bychom mohli použít. Co třeba bychom mohli použít? Mohli bychom použít. Netuším. A třeba tady to, smiley. To myslím, že je úplně výstižný. Tak. A teďka akorát lomeno done. A je to tam. Takže teďka můžeme tady tomu Wolfovi mu ho poslat. Jo, takže takhle. No akorát se vám nezobrazilo, protože ho tady, jo, teďka se vám zobrazilo, taky, takže teďka pro mě to je taky novinka, teďka jsem tady s tím, že si trošku tady chvilinku blbnul, a to tím stylem, vlastně jakmile to vy tady přidáte, a vlastně vám píše, prostě tady lomeno done, jakoby, prostě jako finished, aby to ukončil, vám píše OK, OK, well done, prostě jako OK, dobře. A vlastně od tadyhle, tak jsem to ještě nezobrazil. Já ten shader pack, to je vlastně na ten pack, co vlastně vy jste si pojmenovali, musíte to kliknout, pak ten emoji, co jste tam vy dodali, tu samolepku, na ní kliknout a pak teprve ona se vám přidá. Takže teďka to mám raz, dva, tři, čtyři a pět. Tak to tady napíšeme. Jestli to přečte. No, tak. Tak uvidíme, jestli to přečte nebo ne. Když tak to. Pak to, já to pak tady vystřihnu a dám tady ten úryvek, co mi napsal. Takže jo, tak doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, můžete dát like, případně nějaký odběr a
Doufám, že se vám to povede, stejně jako dneska mě, tam dát si ty své samolepky a můžu teda říct, že to jsem dali Telegramu, kdo se vám nepřekapil, jelikož on je fakticky jako takový open source, že se dá hezky, jako hezky programovat a dá se krásně si s ním blbnout a podobně, takže jako to se vám je překvapilo, milé. Takže jo, doufám, že se vám líbilo, pokud máte to like, počkejte nějaký odběr a se příště, tak čau.